Tak jedem, samozřejmě, když už jsem byl vedle u Brokoku, tak se musím zastavit u firmy, kterou mám opravdu hodně rád, u Daystate, angličtí Daystate. Wolverine nebyl a už je. Je to verze 2 nebo MKV, chcete-li, s bandaskou fakt ohromnou. Půllitrová báň od americké firmy Luxfer. Co je na půjčce novýho? No vlastně ohromná nádoba. Profilovaný grip na uložení prstů, střílející ruky. Stavitelná bodka. To u jedničky Wolverina nebylo. Wolverina můžete mít fabricky nastavený na 4 výkony, 16, 24, 32 a 40 feetů. Ale teď jsem to teda zmastil, 12, 18, 24 a 40 feetů. Joule si přepočítejte. Je to legrační, všechny firmy se bojí mít naplněný vzduchovky, u Daystate si s tím fakt nemažou, prostě když vzduch, tak vzduch, žádný takový. Pažby, dělám hinely. Ne, prostě nešáhnete po ošklivém Daystateu. Prostě to nejde. Neviděl jsem ošklivou pažbu na Daystate. A tuhle pušku odložím, šáhnu si dozadu, což bude rychlý. Z mých stránek víte, že mám limitovanou verzi Griffina. Protože se to velmi dobře prodávalo, tak u Daystateu udělali i verzi pro běžní lidi. Vychází samozřejmě z limitky, to znamená velký palm rest, opravdu masivní. Já jsem prostě velký. No, velký masivní palm rest, integrovaný tlumič od Agata, krásný stříbrný, stříbrná puška, nikomu se to nelíbí, ale jednu věc vím určitě, na tohle zasvítí sluníčko a nebude se to kroutit ani nahoru. Desetiranový zásobníček, to je všechno známý, bude jistý. Daystate ovšem spolupracuje s ruskou firmou Ataman. Nechali, vyrobili jednoranový speciál, který se jmenuje Car. Někdo se směje tomu, co je na tom od firmy Daystate. To je sdělení konstruktora u Atamanu, především spoušťák. Ten pochází od firmy Daystate a je tak dobrý, že ho Atamani cpou na všechny své ostatní prémiové zbraně. Stavitelná lícnice, rukojeť, palm rest. Je to především FT-čkový speciál. Sám to používám na HFT, výsledky moje vůbec neberte, ale ta puška mě baví. Plně stavitelná. A co tu mají? Budeš se jít ještě dál? Koukneme se tadyhle. Já bych kouknul na toho saxofona. Na toho saxona. Opět, jsem blázen. Milu limitovaný edice Saxon. Jak se drží? Jak se drží? Ne. Tahle firma to umí. Ta umí pažby. Prostě je umí. Dokonalost sama. Neměl jsem lepší dřevěný pažby v ruce. Nemusí to být stavitelný. Je to lovecká puška. Opět moderátor Haget. Téměř půl litrová láhev z kompozitu. Energie 16 joulů. Ano. 30 joulů, ano, puška se vyrábí v dráži 177, 22 a 25 a výkon od 12 a od 16 joulů po 45 joulů. Zásobníček 10 ranový. Hmotnost pušky, není to důležitý. Prostě není důležitý, kdy lidi řeší, kolik to váží. Hodně málo, nevadí, že se dá celý den můžu nosit po lese a chodit s ní na holub, teda tam, kde je to povolený. Tolik je to asi tady od Daystate všechno a ještě vám udělám malinký video za rohem u firmy MTC, kde jsme objevili pár velmi zajímavých uskalek.